Jiří Jo, spojím s Ovšankem. My jsme tady sami jako hodinská kasa, tak bych rád přivítal přes polní. Já to vítám. Kasu z Rohatca. Kasu z Lučíc. Kasu z Mikulčíc. A děvčice z Lučenic. A samozřejmě jsme zavodnět na naší domácí kasu z Lodina. S kapelníkem Vojtěchem Bucháčkem. No a dnes jsme zapomenuli taky na cibálovou muziku a naše kamarády, a to cibálová muzika Orinel s primášem Viktorem Procházkou. Ještě jednou vám děkuji za slovo, a nyní bude následovat předtančení Moravské besedy a potom vám řeknu ještě něco. Kde máme nějaké víno pro nás? Je nějaké víno pro nás?